Dobrý večer. Vy asi čekáte, že začne stream, že? Ale mně se nechtělo. Já jsem si chtěla ten stream užít, ten začátek streamu užít tak hezky, spokojeně, jako si náš pan premiér a předseda ODS Petr Fiala užil celý ten víkendový kongres. On je se vším spokojený, ta strana je se vším spokojená, spolustraníci jsou spokojení. No a i kdyby nakrásně nebyli, tak zase nebylo tolik příležitostí, kde by to mohli projevit, protože vnitrostranická diskuse se nám pro jistotu příliš nekonala. No a na výsta místo předsedů kandidovalo přesně tolik lidí, kolik bylo těch volných míst. Takhle se to dělá, přátelé. Takhle se prostě vytváří spokojenost. Vy jako vláda, hlavní vládní strana, porušíte prakticky všechny zásadní sliby, které jste před volbami voličům dali a přesto jste spokojeni jste spokojeni a naopak hřímáte, že ten špatný je tady někdo jiný, že ten špatný je tady ta opozice, ti vaši političtí konkurenti, protože vy všechno děláte dobře. A ještě si tam pochopitelně pozvete svoje vládní kolegy, takže se tam tak vzájemně na začátku hezky poplácáváte všichni po zádech, jak se máte rádi, jak vám to společně pěkně jde, jak vám to ubíhá, to čtyřleté volební období. Musím říct, že mi to trošku připomínalo školení distributorů Herbalifu. Taková ta vymejivačka mozků, snaha ty lidi motivovat, jo, běžte a šiřte tady světlo, poznání dále mezi své spoluobčany, ostatně to Petr Fiala i v tom projevu několikrát řekl, apeloval na spolustraníky, že mají ty věci vysvětlovat lidem, že mají tedy být těmi vlajkonoši, kteří budou šířit ty správné myšlenky do světa. A celkově to bylo takový hodně jako motivační, jo? prostě všichni budeme motivovaní a každý, kdo nejde s námi, ten jde zítra proti nám a tak podobně. A já jsem se rozhodla, že si pro vás dnes připravím, protože já vás znám, vy jste určitě dobře neposlouchali, když měl pan předseda ten svůj kandidátský projev. Takže já jsem se rozhodla, že vás tady při pondělku budu trošku mučit a nachystala jsem si hned sedm pozoruhodných výňatků z jeho dlouhého projevu. On sám věděl, že ten projev bude dlouhý, sám se za to spolustraníkům omlouval. A bylo to dlouhý, takže abyste to nemuseli číst, případně abyste si to někde nemuseli stahovat a hledat, tak já tady s vámi projdu takové best of No, to bez, čeho, to bez čeho by se ten projev neobešel. No, ale kromě toho, že své šťastné a spokojené momenty naprosto nezaslouženě zažívala ODS a zažívalo nově nebo možná staronově zvolené vedení této strany, tak hvězdný moment měla v uplynulém týdnu také Danuše Nerudová protože, jak jistě víte, odehrála se velká televizní debata uh, lídrů kandidátek do Evropského parlamentu. Určitě jste se dívali už proto, že jedním z pozvaných lídrů byl taky můj oblíbený kolega pan Turek. Uh, no a Danuše Nerudová ta tam opravdu zazářila, prokázala opět mimořádnou dávku nekompetentnosti, neznalosti toho, jak to v evropských strukturách chodí. Takže v podstatě si trouf Doufám říct, že jestli někdo z vlády, třeba Piráti nebo konečně i ODS, potřebovali argument pro to, proč by eurokomisaře neměl vybírat stan nebo proč by při nejmenším stan neměl vybírat paní Nerudovou, tak mají na Díky paní Nerudové mají naprosto neprůstřelně na a další věc, která stála v těch uplynulých dnech za zmínku, tak je i poslední průzkum, který vyšel. Samozřejmě víme, jak se to s těmi průzkumy má, ale ten průzkum potvrdil něco, co ostatně naznačují i ostatní průzkumy, které v toku času vycházejí. A sice, že lidovci jsou na 3%. A u lidovců se teď hodně řeší, co s tím, co je toho příčinou. Bohužel se to řeší takovým zvláštním způsobem, že na ty správné příčiny, které opravdu způsobují propad lidovců, se jaksi nehledí a hledá se vyník různě jinde. Třeba se hledá vyník v podobě bývalého předsedy lidovců pana Cyrila Svobody, kterého by nejradši vylučovali ze strany. A vy, kteří jste sledovali nedělní partii, jejímž hostem byl mimo jiné také pan ministr Hladík právě za lidovou stranu. Mimochodem hovoří se o něm v kuloárech, že by to mohl být on, kdo třeba vystřídá Mariana Jurečku, takže je to vlastně takové žhavé lidovecké želízko v ohni, ale v té nedělní partii tohle žhavé želízko v ohni zasyčelo, jako když ho polejete ledovou vodou. A já jsem si tady pro vás připravila dvě veselá videa, která ukazují, jak to bohužel dopadá, když se na v nesprávném místě objeví nesprávný člověk a vlastně to krásně vysvětluje, proč jsou lidovci tuto chvíli tam, kde jsou a proč hned tak nebudou někde jinde. Tak, počkejte si na to, mám toho samozřejmě pro vás připraveného ještě více, ale už bych se ráda vrhnula na vaše dotazy, kterých se mi tady v mezidobí už několik vyrojilo. A v souvislosti s tím nemohu nepřipomenout, že nám stále probíhá akce Štědrý duben. Nejštědřejší donátor dnešního streamu se může těšit na tohle úžasné, šikovné pouzdírko na kreditní a jiné karty, nic vám z něj nevypadne, karty budou stále bezpečně ve Koukejte, fakt to nejde vyklepat a to se teda celkem snažím. Jo? To se snažím, jak uh, fiala s tou spokojeností na kongresu. Takže nejštědřejší donátor se může těšit na krásné pouzdírko od pana Dubna v rámci akce Štědrý Duben. A já už tu na první dotaz, který poslala Alexandra Krátká. Krásný večer všem, zdraví milou paní Karol. Jak se vám líbí ostříhaný Xaver? Díky, že jste tady každé pondělí. Pro nás jste skvělá. Já vás taky zdravím, Aleksandro. Děkuju, děkuju za první dotaz dnešního večera. Xaver se mě také ptal v zákulisí před několika okamžiky, jak se mi líbí. Tak jsem mu říkala, že se mi samozřejmě líbí ale že moje city k němu byly přece jenom o trochu vřelejší v době, kdy toho měl na hlavě trochu víc. Ale naprosto rozumím, naprosto rozumím těm důvodům, proč to udělal. Je to strašně hezký, symbolický gesto a jako není to úplně jednoduchý. No? My, kteří už toho na hlavě taky mnoho nemáme, Uh, tak víme, jak těžké to musí být se těch vlasů vzdávat, takže ani pro Xavera to nebylo určitě jednoduché, jak říkám, to gesto má pěknou symboliku. Na rozdíl od těch různých symbolických gest, která výdáme v politice, tak tohle to je věc, která je opravdu hezká a musím to ocenit. A navíc um, věřím, že to brzo Xaverovi doroste tak a moje city budou zase vřelé. <laughs> Martin, zdravím paní Stoněková. Vyřiďte prosím panu X von Volský, že se konečně vyjevila jeho drsná podstata. Máme veškeré sympatie, já říct symfonie, nevím proč, sympatie, plešoun, jeden plešatá. Já si myslím, že Xaver to ví a určitě děkuje nejenom Martinovi za podporu, ale i vám všem dalším. Je to od něj hezký, že se toho nebojí fakt je to úctyhodný, taky musím říct, že před ním smekám klobouk, Martine. Karel Benák, dobrý večer, paní Karol. Myslíte, že bude Petr Fiala poškrábán senilním Bidenem za ouškem a dostane cukříček za to, co všechno jsme od USA pěkně předraženě nakoupili a jak jim lezeme do zadele? Karle, já bych tu návštěvu Petra Fialy v Americe zase úplně zbytečně nechtěla, nechtěla karikovat protože si myslím, že to není, uh, není až tak. Teď jsem měla pocit, že se tu otevřely dveře a že ve dveřích stál Xaver. Tak buď to, to byla halucinace, nebo tam opravdu byl. Co? Je tam, je, tam se něco leskne, tak to je Xaverova hlava. <laughs> byl to on. Asi vás zdraví, přátelé. Uh, ale zpět k Petru Fialovi. Nechci tu, návštěvu, nechci tu návštěvu úplně zlehčovat a úplně ji karikovat. Na druhou stranu zase bych to nepřeceňovala. Pochopitelně, že návštěva českého premiéra u amerického prezidenta jakožto formálně stále ještě nejmocnějšího muže světa je věc významná. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že za poměrně nedlouho už může v Bílém domě sedět někdo úplně jiný. A je potřeba uvědomit si i to, že my tady v České republice máme už od 90. let tradici, že tu naší lásku k USA směřujeme výhradně na politiky z toho demokratického tábora, což se potom ukazuje, že pro nás není úplně výhodné v okamžicích, kdy v Bílém domě sedí představitel republikánů. A je poměrně velká šance, že po těch příštích amerických volbách tam opět republikán sedět bude a potom se uvidí, co se bude dít. A jsou některé jiné země tady v rámci naší střední a východní Evropy, které naopak si s těmi republikány dokáží rozumět a které tu linku dokáží budovat i tehdy, když je, když je americkým prezidentem republikán a my to jako neumíme. No, my jsme prostě tady opravdu uh, orientovaní, nebo jak manažeři s oblibou říkají, fokusovaní, to je výborný výraz, nedávno slyšela. Těšila jsem se, že ho někdy použiju, teď přišla ta správná chvíle, že jsme fokusovaní, fokusovaní na ty demokraty. Uh, já, se te, já bych tu návštěvu nepřeceňovala už s ohledem na, řekla bych, duševní stav Joe'a Bidena. Protože je docela dobře možné, že on si ve svém psychickém rozpoložení. Všichni víme asi, o čem mluvím, nemusím to více rozvádět, že? Tak si umím představit, že si ve svém psychickém rozpoložení může myslet, že nejednal s premiérem České republiky, ale nevím, s premiérem Čečenska nebo něčeho podobného. Vůbec by mě to, vůbec by mě to nepřekvapilo. Co mě ale překvapilo, bylo, když jsem viděla v jedných novinách titulek o tom, že Petr Fiala přistál ve Washingtonu. A že bude Američany přesvědčovat o tom, aby i nadále podporovali Ukrajinu. Český premiér jede do Spojených států přemlouvat Američany, aby nadále podporovali Ukrajinu. Takhle vypadá fungování českého premiéra. To si myslím, že je přesně ta věc, která nedělá nikomu dobrou službu, nedělá dobrou službu Petru Fialovi. Cela určitě nedělá dobrou službu ani Ukrajině nebo všeobecnému vnímání tohoto problému tady u nás, když prostě palcové titulky hovoří o tom, že Petr Fiala vlastně jako kdyby to byl jediný cíl jeho cesty, jede přesvědčovat do Washingtonu američany, aby nadále podporovali Ukrajinu. Takže jak říkám, nechtěla bych to zbytečně schazovat, na druhou stranu nechci to ani přeceňovat, a bude velice zajímavé sledovat, jak se tato vládní garnitura bude stavět ke Spojeným státům v americkým v okamžiku, kdy e, volby vymetou, e, kdy volby v Americe vymetou z Bílého domu e, duševně nepříliš svěžího Joea Bidena a na jeho místo posadí republikánského Donalda Trumpa, pokud se to tak stane. Samozřejmě, že se to nemusí stát, ale pokud se to tak stane, tak bude velmi zajímavé sledovat, jak si tato vláda bude počínat. I já to budu sledovat a vy byste měli také. Viktor Hervik, jsem rád, že vám screen z Dechyho breku udělal radost a dostalo se to do zastranu a za lidi. Prosím je třeba ještě trochu postrčit k Savera na Blaník 30. dubna. Uh, Viktor Hervik naráží na to, že jsem minulý týden napsala pro CNN Prima News komentář o dění u lidovců, Protože tam se nám dějí opravdu zajímavé věci, nevídané věci, jak jsem řekla, tam ten, to, to je opravdu bratrovražedný boj, jo, tam je to opravdu o tom, že bratři a sestry, jak už chudáci, neví kudy kam. A neví, na čí stranu nebo na jakou stranu namířit svůj spravedlivý hněv nad tím, že jsou na pouhých 2% hlasů, tak když nevíte, kam ten hněv namířit, tak vždycky jste na nejlepší cestě ho namířit špatným směrem. A přesně to se podařilo v případě snah o vylučování Cyrila Svobody ze strany jehož hlavním protagonistou je pan ministr Hladík, kterého jsem zmiňovala. V úvodu. No a když jsem ten komentář, když jsem ten komentář odeslala do CNN Prima News a tam ho publikovali, tak za nedlouho poté pan Zdechovský ronil slzičky na Twitteru, že ten komentář je samozřejmě naprostá slátanina, že... tak on jako ví o slátaninách svoje, jo. On je píše. A můj komentář slátanina nebyl, tam si myslím, že to bylo velice dobře všechno odargumentované. Ale, ale ten, kdo sám píše slátaniny, tak chápu, že potom podle svých děl posuzuje i díla ostatních. Podle sebe soudím tebe. Ale pochopitelně mě to potěšilo, protože vždycky vás potěší, když se váš komentář dostane přesně na ta místa na která jste ho cílili. No a jestli se podaří k severa dostat 30. dubna na Blaník, to nevím, já ani nevím, jestli se tam podaří dostat mě, ale možné je všechno, přátelé. Jestliže strana, která má 14% preferencí, může celý kongres zasvětit tomu, že se tam všichni vzájemně plácají po zádech, jak to dělají dobře, tak opravdu žijeme v zemi neomezených možností. Josef Mezulián, myslíte, že FIALA vezl do USA korunovační klenoty? <laughs> Ale já se přiznám, že vlastně nevím, jestli už je nám vrátili z toho německá kaměna, kaměna výročí, výročí okupace, přivezl náš pan prezident, takže nevím. A vlastně by mě to už ani nepřekvapovalo. Pepa přeje hezký večer. Pepo, díky moc. Zdravím taky Janik Kuželovou a přeju hezký večer. A můj pozdrav letí taky k Meskalerovi na Slovensko. Příjemný večer vám přeji, paní Karol. Myslím, že v programu Za stranu a za lidi už asi nebudete nejkrásnější člen. Ksaver nám včera omládl a opěkněl. No, tak vidíte to. Tak to, že já jsem zrovna z jeho nové image taková trochu, jak to Říct rozvrkočená, nemusí nic znamenat, protože u vás to očividně sklízí úspěch a to je to, o co jde. Ale, jak říkám, tady nejde o to, jestli mu to sluší nebo nesluší. Je, je strašně hezký, že chce tímhle způsobem, jak to říct, stáhnout za jeden pro vás s nemocným chlapečkem, který díky, díky chemoterapii přišel o vlasy. Je to, je to strašně hezká věc. Libor Lukačovič pozdravuje ze Slovenska a ptá se mě, jestli jsem viděla film Lepší pozdě nežli později. Uh, Libore, teď si nejsem jistá, je to ten film s Jackem Nicholsonem v hlavní roli. <hýk> jestli je to ono, tak viděla. Uh, jestli si to s něčím pletu, tak nevím. <hýk> Pepa. Fialový hnus přivítal na letišti Stewart, pak šel políbit prsten do Lengly a dal si kafe uh, se senilním starcem, já to trošku učešu, Pepo, uh, nádhera a nádherná a úspěšná zahraniční návštěva. Uh, já bych řekla, že všechno, co z mé strany asi k této návštěvě zaznít mohlo, tak už k ní zaznělo. Uh, má to vždycky nějakou symbolickou rovinu, to, že český prezident je v Bílém domě, prostě má svoji váhu. Jak už jsem říkala, ta váha je trochu umenšená tím, že ten, kdo Bílý dům v současnosti obývá, už ho za pár měsíců obývat nemusí, nebo doufejme, že ho obývat nebude a pak prostě bude naprosto zásadní to, jak se naše politická reprezentace bude chovat k těm novým obyvatelům Bílého domu, k té nové americké administrativě. To si myslím, že bude naprosto zásadní a tam se potom ukáže, jak to s těmi vztahy se spojenými státy myslíme nebo nemyslíme vážně. Jana P., dobrý večer. Jak se vám líbila předvolební beseda na CNN Prima News? líbila je příliš silný výraz. Líbila je příliš silný výraz. Musím říct, že tam bylo několik momentů, které mi utkvěly v paměti. Prvním z těch momentů byla neuvěřitelná arogance pana Kolaji, lídra evropské kandidátky pirátů. A docela hodně mě zarazilo, že on velkou dávku téhle arogance směřoval vůči vedle sebe sedícímu Alexandru Vondrovi, což je v podstatě ODS a Piráti, že? Tak jsou to partneři z vlády. Já rozumím tomu, že se blíží volby, ale říkala jsem si, že místy ty vztahy ve vládě musí být opravdu zajímavé, když před televizními kamerami se nebojí takovýmhle způsobem reprezentant pirátů se vysmívat doslova a dopísmené svému v podstatě vládnímu kolegovi. To na mě zapůsobilo hodně. Další věc, kterou bych vyzdvihla, tak bylo určitě vystoupení paní Konečné. Já už jsem tady mockrát mluvila o tom, že strana, za kterou paní Konečná kandiduje, a teď nemyslím stačilo, ale myslím, její mateřská, mateřská KSČM je pro mě červený hadr. Ale na druhou stranu je potřeba uznat, že paní konečná prostě patří k těm politikům, kteří, když dnes něco v rámci té předvolební kampaně říkají, tak to má nějakou hlavu a patu, nebo přinejmenším je to věc, o které se dá přemýšlet, dá se s tím polemizovat. Nejsou to ty neutuchající prázdné fráze, které padají z Danuše Nerudové. Kterou jsme v rámci za stranu a zaledisk se přejmenovali na Makovou panenku, jak ona tam dělá hezky v té načechrané červené sukínce. No a paní Nerudové, jak už jsem avizovala v úvodu, se to vystoupení opravdu hodně nepovedlo. Ona tam ukázala, že je celkem dobře vyzbrojená arzenálem nějakých frází, které jí kdo si naučil. Bohužel se začíná ukazovat, že když vás někdo dokáže zdatně nadrčet ty správné fráze, tak už ale nedokáže vám ve správný čas vysvětlit, že už to třeba není úplně ono, že se změnila situace. Někdo by jí měl zatahat za rukáv a říct: "Zanuško, prosím tě, to, co jsme si říkali před třema lety, to už je dneska jinak." Napiš si prosím tě do černého deníčku, jak se to má teď, aby si byla v obraze. A já tady pro vás mám z té debaty jedno video, video s Danuší Nerudovou, kde se ukázal, neřekla bych, že to byl nejproblematičtější moment toho jejího vystoupení, protože takových problematických momentů tam bylo víc, ale bez pochyby to byl moment, který vzbudil asi největší mediální pozornost, takže mrkněte se na to. Evropa migraci řešit potřebuje, takže já jsem vděčná alespoň za to málo co dneska prošlo. Nicméně sdílím pohled ten, že některé věci jsou upraveny nedostatečně. Například řešení migrace v těch zemích, kde ta migrace vzniká. Daleko větší ochrana vnějších hranic Evropské unie. Myslím si, že je to první výkop, je to začátek a potřebujeme si uvědomit 10 let. 10 let trvalo to, než jsme došli tady k této nějaké úplně bazální a minimální zhodě. Teď si představte, že dneska tady populistické strany akorát straší. Žádní migranti tady nejsou. Což jsme úplně z Afriky. Pani, jste přijela do Bruselu? Promiňte, děkuji, že, že, že nezasahuje, že se do Žádní migranti tady nejsou. Vzpomenete se na to, že tenhle argument se hojně používal před těmi devíti lety v roce 2015, kdy migrační krize vypukla? Tehdy se to taky říkalo. A zřejmě už v té době si to Danuše Nerudová zapsala do černého deníčku. jenom černý deníček není tablet, ani to není chytrý telefon, ten se sám nezaktualizuje, a možná by to bylo někdy potřeba. Takže Danuše Nerudová nám to teď všechno zopakovala: to, co už je 9 let neplatné, vyvrácené, tak nám to tady zaznělo znovu v přímém přenosu. Já k tomu jenom doplním, pro případ, že by, nedej bože, ještě někdo jiný chtěl tento argument používat. Tak chlácholice tím, že zrovna u nás žádní migranti nejsou, když jsme v rámci Unie. Fungujeme v šengenském prostoru, tedy v prostoru, který nemá žádné vnitřní hranice a ty vnější ještě ke všemu neumí úplně dobře chránit, tak chlácholit se tím, že žádní migranti nejsou zrovna tady u nás, když stačí, aby nasedli do vlaku nebo do letadla nebo přeběhli pár kopců a můžou tady být, to je absolutní nesmysl. Ostatně už jsme tady v minulosti zažili případ, při nejmenším jeden, já si teď vybavu jeden, ale určitě jich bylo víc, kdy migrant, který právě páchal trestnou činnost v Německu, tak přišel páchat trestnou činnost i sem a potom to odnesla jedna nezletilá dívka, kterou znásilnil u Lukavce. Takže to, že zatím tady nejsou, nemusí prostě v době, kdy žijeme nebo v, v situaci, kdy jsme součástí šengenského systému, vůbec nic znamenat. A jestli to Danuše Nerudová neví, tak je to zásadní problém. Stejně tak jako je zásadní problém i další její neznalost nebo další její neznalosti, které projevila během té debaty. A protože se hodně hovoří a i v rámci kuloáru se to stále řeší, kdo bude příštím českým eurokomisařem tak všichni ti, kteří nesouhlasí, aby stan mělo Biankošek na jmenování Evropského komisaře a aby to byla zrovna paní Nerudová, tak by měli na stan začít set sakra tlačit, aby stan od té šílenosti, že ona má být příští českou eurokomisařkou, upustil. Protože někoho takového prostě nemůžete vyslat a už vůbec ne pověře Jourové s klidným svědomím do Bruselu. Prostě to nejde. A koledujeme si o to, že bychom dostali jenom nějaké naprosto bezvýznamné portfolio. Neříkám, že by to byla katastrofa, ale když si tedy zakládáme na tom, jak v rámci evropských struktur posilujeme údajně svoji pozici, jak jsme tam více slyšet, tak by bylo dobré mít portfolio, které tomu svým významem odpovídá. Ale to bychom to portfolio museli být schopni obsadit někým, kdo má politickou zkušenost, ideálně třeba nějakým bývalým ministrem, takže v tom, v tomhle směru by se určitě lépe hodil pan ministr Síkela než právě paní Nerudová. Takže paní Nerudová ta naprosto vybouchla v téhle debatě jak odjištěný granát a myslím si, že každý, kdo nesouhlasí s tím, aby ona byla příští českou eurokomisařkou, by toho měl náležitě využít. Ale když jsme u těch debat o eurokomisaři, tak by bylo ještě dobré si připomenout titulek z minulého týdne, kdy pan Rakušan v médiích prohlásil, bylo to na novinkách, že eurokomisař, čili post eurokomisaře, byla výměna z ODS za post premiéra a ministra financí. Dokonce tam říkal, že s touhle ideou přišel dnes už zesnulý místopředseda stanu pan Michalík, že to byla jeho idea, jeho nápad že v podstatě tím, že ODS bude ve vládě mít premiéra, což je silná pozice ministra financí, což je klíčový rezort, takže stan by to trochu vyvážil tím, že on jakoby bude moci nominovat svého kandidáta na eurokomiseře. Jinými slovy, Pan ministr vnitra nám tady naprosto bezostyšně přiznal, že šlo o politický obchod. Já rozumím tomu, že politické obchody k politice patří, ale moc nerozumím tomu, proč některé politické obchody v minulosti dokonce skončily před soudem. Já tady poprosím o další novinový titulek také z novinek a je to 13.6., čili měsíc, ne, pardon, rok a měsíc zpátky je to 16.3.2023, soud potrestal politický obchod. Nečas dostal za trafiky pro poslance podmínku. Takže když se kšeftuje v úvozovkách politicky s trafikami ve státních nebo polostátních firmách, pak je všechno v pořádku, ale když se tady kšeftuje z posty na té nejvyšší bruselské úrovni, a být eurokomisařem. Eurokomisař není jen tak let kdo, to je velmi významná pozice. A když sám ministr vnitra v médiích přizná, že to byl politický obchod, tak se nic neděje. Nikde žádná zásahovka, nikde žádné komando, které by vyráželo u Rakušanů doma dveře a možná by ještě hledalo paní Rakušanové ve skříni, jestli tam náhodou nemá nějaké značkové kabelky. Tady je najednou všechno v pořádku, tady se nic neděje. Jeden případ politického handlu, politického obchodu skončí před soudem. A jiným se tam pan ministr vnitra úplně bez problémů, vychloubá v médiích a podstatě tím ospravedlňuje to, proč to má být zrovna stan, kdo vybere příštího Eurokomisaře. No. A teď si nechte od nějakého politika vyprávět o tom, že žijeme v právním státě. Když vidíte tyhle dva příklady. A aby bylo úplně jasno, já žádným způsobem nechci kritizovat to, že dochází k politickým obchodům. Já politické obchody považuji za naprosto regulární a nedílnou součást politiky. Ano, může se nám to nelíbit, ale je to tak. Prostě to k politice patří. Ale není důvod, proč bychom některé měli trestat a tahat je před soud. A u jiných se tváří, že je to naprosto v pořádku, a ještě to velkolepě vyhlašovat do médií. Buď to jedno, nebo druhé. Ale žádný dvojí metr. Jedeme dál s dotazy. Asi 10 dotazů ve frontě, to je opravdu hodně. <těk> Robert Drtina, Kongres ODS rovná se sjezd u VKSČ nominanti, rovná se počet funkcí. Uh, Roberte, dostaneme se ke Kongresu ODS za malou chvíli, uh, takže určitě ještě na váš postřeh dojde. Small Soldier X konečně se setkají nejhorší prezident a premiér. <laughs> ano. <laughs> A nejenom, že se setká nejhorší prezident s nejhorším premiérem, a ještě se setká nejhorší prezident s nejhorším premiérem, když ani jeden o tom neví, že je nejhorší. Ondra N. Kongres ODS mě ze všeho nejvíc připomínal si jezdy KSČ. A uvědomte si, že Petr Fiala je přece světový lídr a proto jel domlouvat Američanům. No tak když jsme teda znovu už druhým dotazem u toho kongresu ODS, tak pojďme se u tohoto, tohoto tématu zastavit. Já si ještě velmi dobře pamatuji, protože byť na to nevypadám, nebo aspoň doufám, že na to zase tolik nevypadám, tak mám ještě v živé paměti, jak vypadaly kongresy ODS v dobách, kdy ODS byla ještě ODS. Ty kongresy byly z pravidla třídení a třídenost toho kongresu byla způsobená tím, že druhý den, čili v sobotu z pravidla, byl celý program vyhrazený jen debatám mezi členy. Kdokoliv z těch delegátů se mohl přihlásit a vystoupit tam se svým projevem a říct mu, co se mu na straně líbí, nelíbí, kam strana směřovat má, kam směřovat nemá, co se má dít a podobně. A potom během vlády nad ODS, během vlády Mirka Topolánka, se tahle blahá praxe začala měnit protože to nechtěl slyšet kritiku. On nechtěl, aby mu spolustraníci říkali, Mirku udělal to blbě. Mirku nemohl si prostě dva dny po vítězných volbách prohlásit, že programu, se kterým si kandidoval, si vlastně nikdy nevěřil. Nemohl si protlačovat Lisabonskou smlouvu, když to bylo v rozporu se dvěma usneseními kongresu dokonce a tak dále a tak podobně, ale prostě to Polánkovi se hodilo tu kritiku neslyšet, a vlastně tím, že ty kritiky dokázal tehdy velice efektivně umlčet, tak dneska vidíme, kam to všechno vedlo. Protože my tady poměrně často nadáváme na Petra Fialu, kritizujeme Petra Fialu, ale pokud jde o ODS, tohle všechno začalo už za to polánka. On byl ten, který k tomu, co vidíme dneska, položil ty základy. Za Petra Nečase to pokračovalo, no a Petr Fiala taky nebude mít sebe menší zájem to měnit. Takže stranická diskuse je prakticky odsunutá na nějaké pozdní noční hodiny nebo na e, neděli, kdy už většina delegátů stejně balí kufry a jede domů. Ještě řeknu jednu velmi důležitou věc. V dobách, kdy byly ty třídenní kongresy a sobota byla vyhrazená diskuzím, tak to probíhalo tak, že Václav Klaus, jakožto předseda ODS, se nehnul celou sobotu ze sálu. A i to, co řekl ten nejposlednější delegát z Kotěhůlek, on si tam vyslechl a dělal si poznámky, aby věděl, co si myslí členská základna strany, které předsedá. A když tady Petr Fiala a spol tak rádi hovoří o demokracii, tak si dovoluju upozornit, že demokracie právě začíná doma. Ve vlastní straně. Tím, jak ta strana dovnitř funguje, na základě jakých mechanismů, jaké jsou tam poměry, jaké jsou tam nastavené, nastavené vztahy, tím se ukazuje, jestli ta strana je demokratická nebo není. A to, že jenom její předseda rád o té demokracii plameně hovoří, ale potom to vypadá tak, že názor členské základny ho absolutně nezajímá. Vážení přátelé, vy máte tady vyhrazený čas k diskuzi v 9 hodin večer anebo v neděli, kdy už drtivá většina delegátů stojí s kufrem na nádraží. Tohle přece není vnitrostranická demokracie. Ostatně ani způsob, jakým Petr Fiala upekl koalici spolu, ať už před minulými parlamentními volbami, nebo i teď před volbami do Evropského parlamentu, co to má společného s demokracií? Kdo se ptal členské základny na názor? Jakým způsobem měla nebo neměla členská základna možnost se tady k tomu vyjádřit? No, jak už jsem řekla v úvodu, bylo to celé takové motivační školení distributorů Herbalifeu. Navíc, když ten projev byste si náhodou, jestli se chtěli jako při pondělku večer, že první pracovní den vám ještě ke štěstí nestačil a potřebujete se stírat trochu víc, tak kdybyste si ten projev přečetli nebo pustili, tak zjistíte, že on to nebyl projev předsedy ODS. To byl projev premiéra, já rozumím tomu, že tyhle dvě pozice se můžou třeba obtížně vyvažovat, ale přesto jsem -li na kongresu ODS, tak primárně se můj projev má týkat vizí pro tu stranu. Já jako předseda chci vám, milí spolustranici, sdělit, kam tu stranu chci vést a dovést, co chci prosazovat. Ale v podstatě celé to nakonec bylo o obhajobě vlády, právě o tom plácání se poramenou, všechno to děláme dobře a vy, milí členové, máte jenom jeden jediný úkol, říkejte to dál, protože stokrát opakovaná lež se stává pravdou a čím více lidí ve vašem okolí bude věřit tomu, že my to děláme správně tím lepší nakonec budeme mít výsledky. Ale pojďme už teď bez dalších okolků se mrknout na, mám tady sedm ukázek, ne osm, sedm ukázek nebo výňatků z projevu Petra Fialy, sedm takových nejlepších záseků, řekla bych, takže pojďme směle na to. Zásek číslo jedna. Mezinárodní pomoc Ukrajině je i velkým ekonomickým impulzem pro naše hospodářství. Teď poslouchejte dobře. Zbrojní firmy investují do nové výroby a nabírají nové zaměstnance. Tento tradiční, ale zároveň vysoce moderní sektor českého průmyslu opět nabírá dech. A to je dobře. O obranu, o tento strategický rezort se stará s obrovským nasazením Jana Černochová, které bych chtěl tady poděkovat. Slyšeli jste to tam taky? Petr Fiala v podstatě veřejně přiznává, že jedna část našeho průmyslu bohatne na válce na Ukrajině. On není sám, kdo to přiznává. Přiznal to v nedávném rozhovoru i pan Pojar, takže občas to některým buď to politikům, anebo jaksi jejich poradcům a lidem z jejich okolí uklouzne do médií. Ale v podstatě tady se naprosto veřejně hovoří o tom, že to, že je na Ukrajině válka, a my víme, co válka znamená, znamená to, že umírají lidé, že jsou tam obrovské škody na životech, nejenom na těch lidských, ale prostě válka ovlivňuje životy lidí, kteří se, kteří se v té válce ocitají, obrovské materiální škody, že ta země tím bude desítky let neuvěřitelně trpět. A my tady na kongresu ODS. V podstatě říkáme, že jsme rádi, že to tak je, protože díky tomu jedna z tradičních, jedno z tradičních odvětví našeho průmyslu, čili zbrojní průmysl, jde nahoru. Je to, je to pravda, protože nedávno byl, byla zveřejněna nějaká statistika, že jedním ze skokanů, pokud jde o, pokud jde o bohatství, tak je jeden nejmenovaný český zbrojář, který se si, který si dokázal v rámci toho žebříčku sestavovaného polepšit asi o 650 míst. Takže ano, na válce se samozřejmě bohatne, ale nejsem si úplně jistá jestli zrovna tato forma je vhodná, jestli je vhodné to touhle formou oznamenat a zase to jako velkolepě trouby do světa. Ano, přátelé, jako na Ukrajině je válka, ale nám se daří. Takhle, takhle vypadá jeden z úseků projevu našeho pana, našeho pana premiéra. Poprosím o ukázku, která se týká cen energií a klidně poprosím, jestli mi to tam. Aha, nevadí, tak popojedeme, popojedeme ke třetí ukázce. Poprosím, jestli mi to tam kolega může nechat trošku, trošku déle. Ano, v praxi platí, že nejsme malá země, kde si na okraji Evropy. Česká republika je středně velký evropský stát uprostřed Evropy, který si dokáže zjednat respekt svých evropských partnerů. a díky tomu jsme nyní velice efektivně schopni chránit a prosazovat naše národní zájmy. Je to vidět v posledních týdnech, pozor teď přichází klíčová věta, je to vidět v posledních týdnech, například na širokém mezinárodním ohlasu naší české iniciativy na zajištění dodávek pro Ukrajinu. Takže to, že my jsme údajně schopni si získat respekt od svých partnerů a že nejsme někde na chvostu, je ukázáno na tom, že tady je nějaká široká iniciativa dodávek zbraní pro Ukrajinu. Vám to dává smysl? Vám dává smysl, že my budeme. Pozici České republiky demonstrovat na tom, že přijdeme s nějakou iniciativou, všichni jako řeknou, jo, jako, dobrý. A my tím demonstrujeme, že to je ukázka toho, toho, jak jsme silní v kramflecích. Neměli jsme náhodou to, jak jsme silní v kramflecích, spíše ukazovat v době, kdy se jednalo o migračním paktu? Kdy nám tady pan minister Rakušan věšel na nos bulíky že v migračním paktu vyjednal pro Česko výjimku z té povinné solidarity, což ve své podstatě není vůbec nic jiného, než byly ty dlouho-dlouho odmítané povinné kvóty. Žádná výjimka není, žádná garance není, a migrační pakt v minulém týdnu prošel Evropským parlamentem. Neměli jsme spíše v tomto ukazovat, jak jsme tedy respektovaným partnerem v rámci Evropské unie, že se tam s námi nikdo nemůže dělat, co chce? Ne, my opět potřebujeme, když je nějaký úspěch, tak vždycky se tam objeví Ukrajina, přátelé. Všimněte si toho. Prakticky neexistuje silná stránka nebo nějaké silné místo, které by Petr Fiala zmínil a v němž by nefigurovala Ukrajina. Tak, můžeme směle jet na další ukázku. Moc hezká věc, taky pojďme na to. My, demokratičtí politici, musíme denně ukazovat, že pracujeme na tom, aby se jim, myšleno tedy občanům této země, žilo lépe. Že víme, co a proč děláme. Že máme vizi, za kterou jsme připraveni jít bez ohledu na problémy a překážky, které nám osud nebo naši oponenti budou stavět do cesty. Tak já bych řekla, že největší míru překážek si staví stávající vláda do cesty sama. Nemůže se v tomto vymlouvat ani na osud a nemůže se v tomto vymlouvat dokonce ani na své politické oponenty. Ale všimněte si úvodu této části my demokratičtí politici. On bude znovu operovat tím, že tady fungují nějací demokratičtí politici a nějací jakoby údajně nedemokratičtí politici. A je z toho cítit, nebo doslova z toho čiší, obrovská míra přezíravosti a arogance. My, údajně demokratičtí politici, jsme něco lepšího, než tam někde ten povol u cesty. Všimněte si, jak se, když jsem byla u Václava Klauze, který seděl na kongresech a pečlivě si zapisovával všechny myšlenky spolustraníků, tak jemu se taky velmi často vytýkalo, že je arrogantní. Tohle by si v životě nedovolil. V životě by si nedovolil svého protivníka diskvalifikovat tím, že by o něm řekl, že to je nějaký nedemokratický politik. Nikdy v životě by něco takového neudělal a neudělal by to proto, že to prostě neměl zapotřebí. Fiala to zapotřebí má. Ale jedeme dál, protože Petr Fiala tam také mluvil o těch útocích na ODS a samozřejmě i na vládní koalici jako takovou a dopustil se tam velmi zajímavé myšlenky. Ty útoky a spochybňování ve své podstatě ukazují naši sílu. Kdyby nás nerespektovali, tak na nás neútočí, tak z nás nemají obavu. Takže, jestli to správně chápu, tak Petr Fiala to, že na něj někdo útočí, třeba ti političtí oponenti, v podstatě se vysvětluje tím, že to je důkaz jeho síly a tím že, ho ti, tím, že ho ti oponenti vlastně respektují a mají z něj obavu. Ale ono se to dá i přetočit. Celá logicky. Takže když naopak Petr Fiala útočí na opozici, útočí na ty údajně nedemokratické politické síly, což Bůh ví, kdo to je, co to je, tak to v podstatě znamená to tež. Znamená to, že on se jich bojí. Znamená to, že on před nimi má respekt. A znamená to, že cítí jejich sílu. Ne, že ne. Stejně tak, jako on má pocit, že když na něj někdo útočí, takže se ho bojí, tak je to ale naprosto přesně tak, že když Petr Fiala útočí na někoho, takže se ho bojí. V tomto případě samozřejmě víme, kdo, to, kdo ten někdo je. Ukázalo se to už mnohokrát a tím největším nepřítelem demokrata Petra Fialy je demokratický volič, který v demokratických volbách demokraticky rozhodne. Ale jdeme už do finále a poprosím o šestou ukázku ještě to musíte vydržet, ještě chvíli vás budu mučit. Uvědomte si, že delegáti na tom kongresu to měli mnohem horší, ty to tam měli live, já vám tady vybírám jenom ty třešničky na dortu, takže vydržte to ještě. Zůstaneme demokratickým státem, pevně zakotveným na západě, nebo se proměníme v hybridní demokracii řízenou oligarchickými strukturami, které nás prodají Putinovi nebo někomu jinému pokaždé, když to bude vyhovovat jejich biznisu? No, uh, mně se na tom líbí, jak Petr Fiala údajně chce bojovat se strachem a s každým, kdo na tom strachu vydělává a chce na ně vytřískat politický kapitál. Ale zároveň, co je tohle jiného, než jenom šíření strachu? Je bu, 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 jsou tady nějaké nedemokratické síly. Pepo, prosím tě, klidně mi to tam ještě nech, ať, ať to všichni vidí, jen ať to tam hezky dlouho zůstane. Uh, že tady jsou nějaké nedemokratické síly, že nás někdo bude prodávat Putinovi? Pro Boha, jak by to asi udělal? E, mimochodem, když se tady mluví o těch oligarchických strukturách, tak se ve světle posledních kauz nemohu nezeptat. Kauza Kampelička, kauza s premiérovým poradcem panem Růžičkou, kauza s PR agenturou Bizon a Růže, která je napojená na pana premiéra a na lidi z jeho okolí. To nejsou ty oligarchické struktury? Na tohle se definice o oligarchických strukturách nevztahuje? A co třeba náš pan prezident na hradě? A jeho přítel po boku? Vlivný lobista vlivné americké firmy, který se na svých stránkách prezentuje jako člověk, který má kontakty na českou exekutivu a je schopný pro své klienty s tou českou exekutivou leda co svědnat. A dokonce se tím živí mimochodem, to je zdroj jeho obživy. Takže na tohle to se obavy z oligarchických struktur nevztahují. To je všechno v pořádku, tam když nějaké oligarchické struktury jsou, tak je to všechno demokratické a v nejlepším pořádku. To je taky bych řekla velice, velice poučný dvojí metr, jak to pan premiér vidí. Ale hlavně, až nám zase bude vyprávět, jak někdo straší v domění, že z toho vytříská politický kapitál. Ne, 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 pane premiére, vy tady strašíte taky. Nějakými, co to je, hybridními, dem, hy, proměníme se v hybridní demokracii řízenou oligarchickými strukturami a podobně. Některé oligarchické struktury nevadí, jiné ne, ano. Ale ještě poprosím ten citát, který začíná slovy Česká republika má v tuto chvíli, je to tam, Česká republika má v tuto chvíli prozápadní a demokratickou vládu. Ale to nemusí za pár let platit. Je třeba říct nahlas a neustále připomínat, že jsme uprostřed dlouhého boje o další charakter naší republiky. Ne, my nejsme uprostřed žádného boje o charakter. Tady prostě proběhnou normální demokratické volby, ve kterých se voliči buď to vyjádří, že to, co tady předváděla pět pardon, čtyři roky pěti koalice, ne pět let pěti koalice, ale čtyři roky pěti koalice, je v pořádku a má to pokračovat a nebo se voliči zcela demokraticky rozhodnou, že už stávající vládu, pokračování stávající vlády nechtějí a že má přijít nějaká změna. A neznamená to, že se tím změní charakter. Ale všimněte si i toho, jak tady Petr Fiala říká, Česká republika má v tuto chvíli pro západní a demokratickou vládu. To si myslím, že je přesně ten obrovský problém. My nemáme mít pro západní vládu. My máme mít pro českou vládu. My máme mít vládu, která když občanům něco slíbí, tak neudělá hned po volbách ze svých slibů trhací kalendář. To znamená, že když na billboardech bude vyhlašovat do světa, že nepřipustí zvyšování daní, tak potom nevyšle pana Stanjuru, který nejenom daně bude zvyšovat, ale ještě bude vyprávět, vyprávět v televizi něco o tom, že to byla jenom taková metafora. Nebo že to byla nějaká volební nadsázka a podobně. Takhle prostě ty věci fungovat nemají. My potřebujeme mít pro českou vládu. Potřebujeme mít mimo jiné premiéra, který bude mít úctu i k těm voličům, kteří nejsou z jeho tábora. A nebude je hanlivě označovat, že jsou to nějací dezoláti a nějací proruští fanatici nebo fanoušci Putina a podobně, jenom protože ti lidé prostě mají jiný názor. Česká republika potřebuje pro českou vládu, ne pro západní vládu. A demokratická vláda pro boha bude každá, která tady vzejde z demokratických voleb. A jestli tohle profesor politologie neví, tak je někde chyba. A ne u těch voličů, nebož u profesora politologie. Jinak, když jsme u té demokracie, všimněte si, kolikrát jenom v těch ukázkách, které jsem tu četla, je tam odkaz na demokracii. Jak už jsem říkala, demokracie začíná u každého doma. Nemůžete se honosit tím, že budete za každým slovem říkat demokracie a potom nepřipustíte na kongresu stranickou diskuzi. Bude vám názor spolustraník úplně fuk. Nemůžete se honosit demokracií a přitom úpec tak zásadní věc, jako je koalice spolu, bez jasného souhlasu co nejširší části členské základny. A v neposlední řadě nemůžete vznosně mluvit o demokracii a potom na prvního místo předsedu mít jenom jednoho kandidáta a na další čtyři místo místa čtyři kandidáty. Přece takhle demokracie nevypadá. Demokracie je také o soutěži myšlenek. A apropo, řeknu vám jednu perličku z kolárů, protože na ta čtyři řadová místo místa byly čtyři kandidáti, tak se Jan Skopeček rozhodoval, že by to zvedl. A s vysokou pravděpodobností, kdyby to zvedl, tak by vypadl ten nejslabší článek, nebyl by zvolen do vedení ODS ten nejslabší článek, poslankyně Eva de Kroa, maminka toho fiktivního důchodce Václava P. z Vysočiny, nebudu vám to více připomínat, určitě víte, o co jde. No a bylo Janu Skopečkovi vysvětleno, že to nemá zvedat. <coughs> že se počítá s tím, že Eva Dekrova ve vedení bude. A že jestli Skopeček opravdu chce být kandidátem na středočeského hejtmana, takže nemá nic zvedat. Má si sednout a nemá nikam kandidovat. A má nechat Evu Dekrova, aby byla ve vedení ODS. A člověk, který jako předseda toto zastřešuje, Tuhle atmosféru ve straně navozuje, má ten humor vyprávět něco o demokracii, prohlašovat se za demokratického politika a ještě ke všemu strašit tím, že ti ostatní jeho političtí konkurenti demokrati nejsou. Fuj. Jdeme dál. Luděk rozehnal. Dobrý večer. Významná návštěva Bílého domu je to jen za předpokladu, že za Českou republiku jedná významný zástupce, což Fiala není. Možná si s Bidenem budou stískat nad svými obchody, odchody z vlády, pokud Trump nedostane těch 135 let. Takže to byla poznámka od Luďka, rozehnala. Luďku, eh, oni to významní zástupci jsou, protože jeden je premiér České republiky a druhý je formálně nejmocnějším mužem nebo jedním z nejmocnějších mužů světa. Můžeme si o nich, o jejich politice, v případě Joea Bidena i o duševním zdraví myslet cokoliv, ale prostě oni to, eh, oni to, významné, oni to významné osobnosti jsou. Vašek Medek, mě by víc zajímalo, jak se budou fialovci tvářit, až Trump řekne, tak Zelenský končíš, už nedostaneš ani diabolku. E, musíte si uvědomit, Vašku, že česká politika na všechno reaguje se spožděním. Takže už budou sedět američané, rusové a ukrajinci u jednacího stolu a budou jednat o tom, jak tento konflikt ukončit a česká politická reprezentace ještě bude říkat, ne, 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 žádné jednání pro nás nepřipadá v úvahu. Takže budeme-li s tímto spožděním nahlížet i na další možné scénáře, tak než se k českým politikům donese, že tohle to Trump řekl, tak už dávno ve svých funkcích s velkou pravděpodobností nebudou. Uh, Roman uh, Petrla z Dechy slátaniny nepíše, on je horko těžko montuje. <laughs> no, uh, Tomáš Zdechovský, když jsme se tady před chvílí bavili o těch volbách do Evropského parlamentu, tak uh, on nejenom, že teda píše, že píše krásné veršíky, ale musím říct, že aspoň třeba tahle ta knížka, knížečka, teda spíš, abych byla přesná, mně se líbí uh, tím obalem, ten, ten obal se poved, ten obsah už je horší, ale má tady prolog, já vám přečtu, já vám přečtu jednu větu tady, nebo dvě věty z prologu. Tomáš Zdechovský, to je, přátelé, velký filozof. Píše, láska dokáže změnit vodu ve víno, sůl v nejsladší cukr. Nezralí a neskušení hledají útěchu své roztoužené duše v kráse a povrchnosti, která se však po několika hltech mizerného sexu Postupně mění ve zranění nenávist a apatii. <laughs> Mizerného sexu, no tak nevím, jestli nám tady Tomík na sebe náhodou něco neprozradil, ale mě to trošku připomnělo větu z básníků, jak básníkům chutná život, ne, jak se přichází o básníky. Ten druhý díl, dávali ho teď nedávno, jak tam doktor Fast říká, že lidé se z pravidla milují kvůli úplně jiným kvalitám a ty opravdové hodnoty ze svého protižku pracně dolují až počinu. činu. A Štěpán se ho zeptá opravdu a vy už jste, pane doktore, někdy doloval? <laughs> tak je to jako... Je, je, to hezký, no, co nám tady na sebe, na sebe Tomík všechno v téhle té útlé knížičce, prozradil. Takže buď to, píše, buď to píše srandovní veršíky, nebo se na Twitter, X a Instagram fotí nahoře B a ukazuje tam svoji mužnou chlupatou hruď. A pak se ty lidovci diví, že jsou na dvou procentech. Prostě kdyby ty lidovci neměli ve svých řadách takovéhle autory slátanin, ukazující chlupaté poprsí na Instagramu a neměli tam hladíky, kteří nejsou schopni se smolit jedinou souvislou větu, tak prostě ty dvě procenta nemají. A vůbec nemusí teď budovat o záchranu. To je všechno dílo tady těch tady pánů. Ale Tomáš Zdechovský, abych necitovala jenom jeho veršíky, tak měl teď krásný, krásný citát týkající se evropských voleb, protože poodhalil, co je tedy pro koalici spolu ten hlavní jejich cíl a řekl, my chceme rozdrtit Andreje Babiše tak, že se z toho do voleb do poslanecké sněmovny nevzpamatuje. Chápete, že někdo, kdo má v tuto chvíli 2% a potřebuje se spojit se dvěma dalšími subjekty, aby si vůbec zachránil svoji holou europoslaneckou, já vím, co si myslíte, ne, to slovo neřeknu, existenci, tak má ten humor, že bude chtít zničit nebo rozdrtit Politický subjekt, který má 32 čili o 30 víc, možná i víc než o 30 víc, to je přece něco naprosto neuvěřitelného. A ještě, aby se z toho nevzpamatoval, on se z toho samozřejmě vzpamatuje. <kým> A hlavně k žádné porážce nedojde, protože bohužel koalice spolu tím, jak tu kandidátku namíchala, jaký neuvěřitelný kočko z toho vznikl. Jak pro euroskeptiky je to příliš eurooptimistické a pro milovníky Evropské unie je to příliš euroskeptické a nikdo vlastně neví, co si z toho má vybrat. A ještě se dopředu dohodlo, že tam pro jistotu nebudou žádní skokani, aby byl každý, který je na svém místě, tak aby měl jistotu, že na tom místě i zůstane a bude do toho Evropského parlamentu zvolen tak už tímhle tím se postarali o to, že se o žádném rozdrcení hnutí ano v těch evropských volbách prostě nebude moci mluvit. na tomhle vidíte, jak ti politici jsou úplně mimo realitu. Fiala se tam plácá po zádech, vypráví něco o demokracii, přestože demokracie ve své vlastní straně dusí, jak to jenom jde. A politik z dvouprocentní strany chce drtit někoho, kdo má ve volbách 32%. Tohle nám, přátelé, tady reálně vládne. Ale když už jsme u těch, já vím, že mám tady sedm dotazů ve frontě, ale když jsem u těch lidovců, tak ať držíme linku a držíme se jednoho tématu, tak já poprosím, mám tady dvě videa z nedělní partie právě s panem ministrem Hladíkem. On je takový poměrně neznámý většině veřejnosti, protože nám dnes hodně vládnou politici, kteří nejsou ničím zvláštní, dřív jsme mohli naše politiky milovat, nenávidět, ale znali jsme je, něco jsme si o nich mysleli, dneska si ani nespojíme jméno a obličej, ale pana ministra Hladíka se rozhodně vyplatí si zapamatovat, protože on říká moc zajímavé věci. Poslechněte si to ostatně sami, pak si to spolu rozebereme. Vy jste řekl, že by měl odejít ze strany, že by ho strana měla vyloučit. Pan Svoboda se ohradil, nazval vás stalinistou, vy jste mu to vrátil, že to přehnal. Jak to bude dál s panem Svobodou? On stranu odmítá opustit. Podívejte se, je to, je to můj názor. Musíme mít, mít pro západní směřování jednoznačně. Tady tu konkrétní záležitost bude řešit širší vedení strany podle stanov. A trváte na tom, že by měl opustit pan Svoboda stranu? Říkám, můj názor je jednoznačný, už jsem se opakovaně vyjádřil. Stalin to dělal jinak, on nediskutoval a neprosazoval něco v strany, on ty lidi posadil, postavil proti zdi a nechali zastřelit. To si myslím, že je úplně jiný příběh, ale znovu je to v kompetenci širšího vedení strany, ne hladíka jako takového. <tějí> Uh, proč musíme vyloučit Cyrila Svobodu a zase do toho zamontujeme pro západní směřování? Všimněte si, jak tahle politická reprezentace má prostě sadu nějakých, te snad taky mají nějaký černý deníček, kde to mají všechno zanesené, mají prostě sadu nějakých termínů, které neustále opakují a dokonce jsou schopni a ochotně opakovat i v situacích, kdy se tam ten termín vůbec nehodí. Jak souvisí Cyril Svoboda s nějakým prozápadním směřováním pro Boha, pro Krista pána? Vůbec tomu, vůbec tomu ani v nejmenším nerozumím. Ještě mě v té ukázce bavilo to, jak. Bavilo to, jak pan Hladík tam, když se tam s Cyrilem Svobodou vyměňovali, vyměňovali ty názory, a Cyril Svoboda řekl, že pan Hladík se chová jako stalinista. Pan, pan Hladík na to reaguje slovy, že, že Stalin to takhle nedělal, že Stalin posazoval, pak se teda upravil, postavoval svoje, svoje nepřátelé, nepřátelé ke zdi. No tak Stalin samozřejmě svoje nepřátele nestavěl ke zdi. Stalin svoje nepřátelé nechával mizet. Měl na to, milý pane Hladíku, já asi jste na škole v dě hodinách dějepisu chyběl, nebo taky možná jako paní Narodová nemáte aktualizovanou verzi černého deníčku. Stalin na tyhle ty věci měl svoje lidi, měl na to třeba pana Nikolaje Ježova, který nechával Stalinovi politické oponenty mizet. Až tedy jednoho krásného dne, pravda, zmizel taky pan Ježov ale to se hold u lidí, kteří nechávali zmizet jiné lidi, celkem často stávalo. Ale ne, nevybavím si nějaký případ, nevybavím si případ, že by Stalinovi političtí odpůrci byli nějak masově postavováni ke zdi. Stávalo se například i to, že se nějaký Stalinův odpůrce ocitl s cepínem v zádech a podobně, takže to se dělo, ale o postavování ke zdi mi, mi teda přiznám se, není nic známo. Ale uh, můžeme ještě poprosit o další video a další ukázku a já poprosím Pepo, jestli mi to pustíš tak, aby to bylo pro mě tady ve studiu lépe trochu slyšet. Mě jenom zajímá, jak poznáte, že je někdo vnitřně lidovcem. Já jsem myslel, že každý si to nějak stanoví, proto v té straně já chce v ní pracovat. Jak by poznáte, Možná, že, máme... že někdo je vnitřně lidovcem a kdo ne? A tak to je úplně jednoduché. Máme nějaký stanovy, nějaký principy, nějaké hodnoty. Ty hodnoty jsou křesťansko-demokratické. Je to otázka solidarity, subsidiarity, sociálně tržního hospodářství, našeho zakotvení v NATO a v, v Evropské unii ve směřování České republiky. Z lidová strana měla desítky a desítky mučedníků komunistického režimu. Lidovci byli popravováni protože já sám mám ve své rodině spoustu lidí, kteří byli persekuováni prostě za komunismu. A nemůžu tohle to prostě spochybňovat. Musím jednoznačně vidět budoucnost České republiky na západě. A pokud prostě někdo dá rozhovor, dělá poradce Andrejovi Babišovi, hájí Babiše v médiích, pokud někdo dá rozhovor pro, pro server, který je jednoznačně pro ruský, podívejte se na ty články, a, a, a který prostě nerespektuje usnesení stranických orgánů, no tak to má vyhodnotit sám. No, já myslím, že pan ministr Hladík by to taky měl vyhodnotit sám. A jestli by někdo měl odejít, tak to není Cyril Svoboda, ale je to pan Hladík. Na začátku on říkal, jako máme, a teď tam říkal, že na to mají nějaké ty, mají na to nějaké ty hodnoty a ideje, tak já jsem se lekla, že řekne, no na to, kdo je vnitřně lidovcem nebo není, máme takový přístroj, my zapojíme pana Cyrila Svobodu do zásuvky a buď to nám zabliká červená kontrolka, nebo nám zabliká zelená kontrolka, pan ministr Svoboda s námi bude zůstat. Fakt by mě takováhle formulace od tohoto jedince vůbec nějak nepřekvapila, ale v já vlastně nevím, co si z toho mám vzít. Jo. On tam vymenoval princip subsidiarity, tak nejsem si úplně jistá, jakým způsobem pan Cyril Svoboda narušuje v lidové straně princip subsidiarity. Nejsem si úplně jistá, jakým narušuje pro západní směřování, protože to nikdy nespochybňoval. Nechápu, proč tam pan ministr Hladík montoval, uh, montoval perzekuci komunistů, jestli to má znamenat, že největší prohřešek Cyrila Svobody je ten, že se nenechal v 50. letech perzekvovat, tak nevím, co tím, co tím pan ministr Hladík myslel, jakože by byl Cyril Svoboda správným lidovcem pouze tehdy, kdyby byl v 50. letech persekvován, to by asi pan Svoboda, tedy vzhledem ke svému datu narození, dost dobře, dost dobře nestihl, ale... Zase máme tady člověka, který na jednu stranu vypráví něco o demokracii, dokonce v té nedělní partii posuzoval, jak to mají s vnitrostradnickou demokracií vnutí ano. A ten člověk úplně bez problémů chce někoho navrhovat na vyloučení, přestože jak jsme tady teď naprosto jasně slyšeli, on nemá jeden jediný argument, proč by Cyril Svoboda měl od lidovců odejít, proč Cyril Svoboda není lidovcem. Navíc tihle demokraté ještě chtějí posuzovat, jestli někdo vnitřně budou posuzovat nitro. Ne v nitro. nitro. Noví demokraté typu hladíka nám budou posuzovat nitro. Jestli niterně jsme s něčím zpěti nebo nejsme s něčím zpěti, jestli niterně jsme lidovci nebo, nebo, nebo kdo vlastně jsme, co jsme. Ale i to, že on řekne, že dal rozhovor pro ruskému webu Voice of Europe. Kdo ještě před 14 dny, než celá tato kauza vypukla, věděl, co je Voice of Europe? Já jsem nikdy ten název ani neslyšela. A navíc politik si prostě nemá lustrovat média, kterým dá anebo nedá rozhovor. A jestli to médium je proruské, tak přece o to víc je v pořádku, aby analytik zahraničních vztahů a diplomat s takovou zkušeností, jakou má Cyril Svoboda, tomu médiu ten rozhovor dal a uvedl ty věci na pravou míru. A tady soudruh, bratr, hladík, ministr chce Cyrila Svobodu vylučovat ze strany. Kvůli tomu, komu poskytl rozhovor. Fakt, jestli lidovci chtějí zjistit, proč jsou na mizerných dvou nebo třech procentech, proč dlouhodobě bojují o svoji holou existenci, tak ať nehledají žádné složité, sofistikované odpovědi, že ty odpovědi jsou úplně jednoduché. Tohle je jedna odpověď, a druhá odpověď je to, co jste viděli před chvílí. Ale bojím se, že zrovna tohle by na lidovce bylo jaksi příliš složité se dotazů ve frontě. Dobře, přestávám vést svoje monology a věnuju se tomu, co zajímá vás. Libor, l, Libor Lukačovič píše, že je to ten film, tak to jsem ráda za upřesnění. Jindřiška Výšková se mě ptá, co říkám na kongres ODS. Tak Jindřiško, puste si to v začátku, už jsme to tu obšírně, uh, už jsme zde o tom mlho obšírně hovořili. Ondřej Portužák, dobrý večer, Karol, nemohu souhlasit zlý jazykové, tvrdí, že premiér Ukrajiny jede do USA žádat o její podporu. To je přeci v pořádku, ne? Navíc se počítá s podporou prostřednictvím České republiky. Letouny F-35 od roku 2035, takže piškotek, tak to píše Ondřej Portužák. Jaromír Wasserbauer, Jaromíre, moc vás zdravím, paní Karol, jen bych rád ubezpečil sledující, že české školství na tom není tak špatně, jak ho reprezentuje je paní Nerudová. Děkuji a pozdravuji všechny. No, já když se dívám na některé výroky paní Nerudové, nebo když jsem i poslouchala tady pana, uh, pana ministra Hladíka, tak já mám pocit, že ta inkluze, přátelé, to není dílo teď posledních pár let. To začalo už dávno. My to teď máme jenom nějak tak institucionálně ošetřený, ale když se podíváte na Danuše nebo když se podíváte na Hladíka, přátelé, ta inkluze, ta už je tady s náma velmi, velmi dlouho. Pavel Smetana, pěkný večer. Můj odhad podzim 2024. Premiér Rakušan jedná s eurokomisařem Fialou za, první, za účasti prvního místo předsedy vlády Staňury. Je to reálné? Uh, já si myslím, že, jak říkám, reálné tady může být ledacos, ale já si nemyslím, že by ta situace byla taková, že by se vít Rakušan mohl stát premiérem. Je pravda, že se teď v těch evropských volbách stan trochu vzdaluje té pětiprocentní hranice, že stoupá směrem nahoru. Na druhou stranu je otázka, co s tím nadělají výroky paní Nerudové. Protože bude-li paní Nerudová mluvit, tak si ty evropské volby pokazí úplně stejně, jako si pokazila prezidentské volby. Její největší silou by bylo, kdyby vydržela mlčet, ale ona to nevydrží. Ona tak zoufale chce už mít nějakou politickou funkci, aby nebyla pořád jenom neúspěšnou prezidentskou kandidátkou. <coughs> že ona bude mluvit a mluvit a je velký otazník, jestli nakonec stanu spíše neublíží. A to jsou evropské volby, které jsou zkreslené tím, že je tam malá volební účast, že přece jenom staňáci teď vytáhli známou osobnost v podobě paní Nerudové a tak dál. Do u voleb do poslanecké sněmovny ten výsledek zdaleka nebude takový. Tam to může být někde nějakých 6-7 Navíc ještě nevíme. Co nevíme, o dozimetru, může se dovoleb objevit cokoliv. Takže já si myslím, že to, že by Rakušan byl premiérem za nějakých normálních, myslitelných okolností nehrozí. Neumím si moc představit ty konstrukce, za jakých by to hrozilo. Ale to, že Rakušan se samozřejmě potom po těch volbách bude, bude lísat ke komukoliv, kdo bude reálně v pozici, aby se stavil vládu, to si myslím, že je celkem jasné. On prostě v té vládě chce být a vždycky je možné přijít s tou historkou, i kdyby to třeba byl Andrej Babiš, tak můžete přijít s tou historkou a říct, no jo, tak ano, my sice prostě s tím Andrejem Babišem budeme spolupracovat, ale někdo z té demokratické části politického spektra ho musí korigovat a my jsme teda ti, kteří se obětují. To si umím docela dobře představit, protože um, jako Udělat se dále ledacos, když si to umíte dobře zdůvodnit. A bude-li motivace si to zdůvodnit, tak se to zdůvodní. Josef Válek na kongresu mě velmi chyběl guru Řeporiec. Já myslím, že tam nebyl. Taky mám tu informaci, že tam, že tam nebyl. A je docela dobře možné, že mu to někdo poradil, aby tam nebyl, aby jaksi nekazil tu oslavnou, uh, oslavnou uh, notu, která se tam celou dobu jela a nekazil to svojí přítomností. Luděk rozehnal, my demokratičtí politici, my zní téměř stejně jako ein Volk, ein Reich, ein Führer. Já, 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 hlava pomazaná z boží vůle král. Ale to vám zní úplně správně, ono to je já, já, já. A je v tom neuvěřitelná dávka, jak jsem říkala, povýšenosti, arogance a je neskutečné, že tohle si ten člověk opravdu dovolí a že už jsme ve fázi, kdy ta neschopnost argumentovat proti politickým oponentům dostoupila do takové míry, že jediné, co proti něm můžeme vytáhnout, je, že je budeme takhle idiotsky nálepkovat. Jakože někdo není demokratický politik. Milan Franz, dobrý večer, paní Karolíno, nepřipomíná vám pan Fejala, pana Vericha, který se také tituloval Já král první. To je trefný příměr, ano, máte, máte Milane pravdu. Stanislav Elbl, paní Karol, dnes je to opravdu velmi silná káva. Proto piju vodu. Proto piju vodu, ale máte pravdu. Naštěstí další volební kongres ODS bude až, bude až zhruba za dva roky, nebo uvidíme po, po parlamentních volbách podle toho, jak dopadnou. Takže teď si od silné kávy aspoň v tomto směru můžeme trochu odpočinout. Ondra N. Hladík není také z Brna. Ano, je z Brna. Je to ten z Brna Martin Martins, máme pro západní směřování, jenže země koule je kulatá. E, to je ta známá písnička e, Pepi Nose. E, kdo jde pořád doleva, odstne se vpravo, kdo jde pořád doprava, dojde na levo, kdo jde pořád na východ, odstne se na západě a kdo jde pořád na západ, nikam nedojde, nebo nějak takhle to bylo, e, protože země je kulatá, přesně tak. Erka, jen proto, Karol, že jste stále lepší a lepší, moc ráda vás poslouchám, přeji hodně štěstí ať, a ať vás to nesemele. Erka, moc děkuji za vaši podporu, jsem ráda, že se vám to dobře poslouchá a v tuto chvíli je tady krásných 9100 diváků. Díky moc vám všem, že jste tady, je to skvělé vás tady mít. Pavel Frančiák, dobrý den, mladá paní Karol. Naše ekonomika zkomírá lidé chudnou jako na běžícím pásu. České slovo nic neznamená. Myslím, že problém dnešní doby je lhostejnost. Máte spousty diváků, kteří pindají ani nevolí. Já se každému snažím říkat, aby volil, aby volil zodpovědně. Je tedy pravda, že jestli někdo má chuť si zaexperimentovat a nesahat po těch ověřených ověřených politických stranách, u nich je jistota, že s nimi ten hlas nepropadne, tak evropské volby jsou k tomu dobrá příležitost. Protože tam díky té nízké volební účasti s trochou nadsázky řečeno, každý hlas může rozhodovat. Takže přátelé, jestli chcete experimentovat, tak si prostě zaexperimentujte teď u těch evropských voleb. Neházejte to nutně, protože ostatně tam se ani hlasy nepřerozdělují, tak jako v těch parlamentních volbách, takže se nestane, že když svůj hlas, jak já tomu s oblibou říkám, spláchnete do kanálu, takže nakonec skončí u vítěze voleb, kterému vy byste to nikdy v životě nedali. Klidně si teď trochu zaexperimentujte a až se budou blížit ty parlamentní volby, tak zase emoce stranou a rozum do hrsti. Josef Mezulián, co takhle většinový volební systém. Mně by se většinový volební systém líbil, i když teď si myslím, že tak, jak je ta česká politická scéna fragmentovaná, tak by stejně nepřinesl většinové výsledky. Většinový volební systém má smysl proto, aby vítěz voleb byl ten, který skutečně vládne. To znamená. Získal jsem největší podporu pro svůj program a teď bez nějakých koaličních partnerů, s nimiž bych musel dělat kompromisy, mám prostor pro to, abych to, s čím jsem vyhrál, volby naplňoval. To je naprosto fér a po těch čtyřech letech voliči zhodnotí, jestli to bylo naplněno dostatečně nebo nedostatečně, málo, moc, vůbec a tak dál. Jenomže, jak říkám, obávám se, že v českém prostředí, kde opravdu těch stran máme Stran máme teď nejvíce v historii i v parlamentu. Nikdy jsme neměli větší počet stran, alespoň se to nepamatuju v naší novodobé historii, že by to někdy tak bylo. Takže to spektrum je takové hodně roztříštěné a obávám se, že i kdybychom ten většinový volební systém měli, tak by nám stejně ty většinové výsledky, kvůli kterým by to mělo smysl podstupovat, nepřinesl. Takže obecně ano, ale pro nás v tuto chvíli ne. Nehledě na to, že to není ani politicky průchodné. Miroslav H. Zprávy pouze ze záznamu nic se nezměnilo, je to horší. Když se tlačí na pilu, tak jede na stranu, kde je měkké dřevo. Dřevo, kam se podíváš, to byl povzdech Miroslava H. A ještě Luděk rozehnal, s těmi naučenými frázemi napříč kolkou máte pravdu. Je to asi naučené od marketérů typu klempíř, horák. Úsměvné je jejich používání slova floskule. Místo floskule, u kterého asi ani neví, co znamená. Uh, oni mají opravdu takovou sadu výrazů, které neustále používají, a v podstatě už nic jiného, než tyhle fráze jim nezbývá. S tím, jak bude opravdu politicky přituhovat, prostě bude docházet k tomu, že těch frází prázdných bude víc a víc. Danuše Nerudová to je jedna velká prázdná fráze. To je člověk, který absolutně nemá jakoukoliv informační hodnotu v tom, co říká. Navíc, když ji posloucháte, tak vidíte, jak ona opravdu ty věci má jenom tak povrchně, chcem tě říct, nastudované, ale ono to není ani, ono to není ani nastudované. To je jenom, taková, jenom takový drill, že si někdo vzal do parády, řekl jí, co má říkat, na, naučil jí raz, dva, tři, čtyři, pět nejčastějších věcí. Ale bohužel, bohužel u toho Fialy je to, ta situace velice podobná, až teda jako stejná. Josef Mezulian, to by se změnilo a nešlo by s tím vykývat. Tak teď jsem, úplně asi reagujete na ten většinový většinový volební systém, ale přiznám se, Pepo, že jsem úplně nepochopila v tuto chvíli, jak to myslíte. Každopádně máme tu 22.17 a náš stream se pomalu blíží do svého, do svého finále a zatím to vypadá, že žhavým kandidátem na zisk tohoto krásného praktického pouzdírka na karty bude Luděk Rozehnal, což bych samozřejmě Luďkovi, Luďkovi přála, protože je zatím nejštědřejším donátorem tohoto večera. Ale ještě než, ještě než se dozvíme, kdo to tedy je definitivně, a než se s vámi rozloučím, tak bych vás ráda pozvala na webový portál Zobrazeno. Už jste tady o něm slyšeli jak ode mě, tak i od Matěje Gregora, který byl hostem u Xavera a povídali si o tomto portálu spolu. Je to projekt, který právě rozjíždí Matěj Gregor. Já se snažím mu s tím trochu pomáhat a kromě krom mě politiků, kteří mají co říct, tam jsou také komentáře a rozhovory s lidmi, které v mainstreamu zase až tak často neuslyšíte. Před chvílí jste tam viděli fotografii Natálky Vachatové. Měli jsme tam také vynikající rozhovor s advokátem Radkem Suchým, který byl předčasem hostem na mém streamu. A hodně jsme spolu řešili problematiku svobody slova. Často nám tam píše komentáře také Hinek fajmu on bývalý europoslanec, kterého tady vidíte, nebo paní senátorka Daniela Kovářová. Rozhovor nám poskytla taky Alena Šilerová. Teď v tuhle chvíli pracujeme na dokončení rozhovoru se stínovým ministrem práce a sociálních věcí Alešem Juchelkou. No a já tam samozřejmě také píšu uh, svoje podvratné komentáře a názory, které si tam můžete přečíst. Jsou tam články jak pro předplatitele, protože budeme rádi, když se na tomto webu zaregistrujete a dáte si, dáte si tam odběr, dáte si předplatné, ale samozřejmě jsou tam i rozhovory, zvláště tedy ty politické rozhovory, ty velké věci, tak jsou tam pro všechny uživatele zdarma, protože nemá smysl vydělávat na, vydělávat na e, rozhovorech, na rozhovorech s politiky a dělat z toho placený obsah. Takže kdybyste ještě hledali co zajímavého si při pondělním večeru, ale samozřejmě i kdykoliv v budoucnu, přečíst, tak určitě se můžete podívat na zobrazeno. Dalším spolupracovníkem ještě zmíním je také publicista Tomáš Měšťan, který se hodně zabývá zahraničím, zvláště Německem, Itálií, Francií a Rakouskem a přináší tam velice zajímavé informace o tom vnitrostranickém dění v těchto zemích, protože přece jenom my jsme tady hodně zaměřeni na Českou republiku, ale i to, co se děje v zahraničí, je hodně, hodně důležité. Takže kdybyste náhodou Chtěli, tak můžete po dnešním streamu mrknout ještě na web zobrazeno.com a najít tam nějaké zajímavé čtení. A případně samozřejmě budou všichni tvůrci zobrazeno.com rádi, když se na těch stránkách zaregistrujete a budeme všichni moci zůstávat v kontaktu. Ještě tady mám Josefa Mezuliána, Pětikolka a volební zákon od Rycheckého. Ano, to bylo takové upřesnění. A tady Andrew Louis píše, že nás Pán Bůh má hlavně už ušetřit tetuše kandidátuše Amen. <laughs> no, nejsem si, nejsem si úplně jistá, teda milý Andrew, jestli vám to výjde. Uh, ale já bych opravdu považovala za úspěch, kdyby Danuše Nerudová byla v uvozovkách jen zvolena do Bruselu jako řadová europoslankyně a nikoli, nikoli, aby se stala evropskou komisařkou, protože zkušenost, kterou jsme udělali s paní Jourovou, když jsem tady před chvílí mluvila o ministru Hladíkovi, tak on z ní, on z několikrát během, toho, během té nedělní partie se přeřekla a z ní rourovou s paní Věry Jourové udělal Věru Rourovou. To, to bylo taky jako humorné dokreslení toho, jakým, jakým mediálním gigantem je pan Hladík. No ale po zkušenostech s paní Jourovou Rourovou si myslím, že bychom opravdu neměli vysílat na post eurokomisaře někoho, jako je paní Nerudová. Upřímně řečeno, myslím si, že i ona by po čase zjistila, že tenhle ten post není pro ní a že si ukousla větší sousto, než na jaké měla. No a do souboje o pouzdro na karty od pana Dubna v rámci akce Štědrý Duben nám rázně promluvil Aldo Konkrét se svými 100 eury který nás po delší době zdraví z Irska a píše, že nám fandí. Tak milý Aldo, zdravíme moc do Irska, děkujeme za 100 Eček a já mám takový pocit, nevím jestli, nevím jestli správný či nikoliv, že vy už jste jedno pouzdírko tady získal, takže aspoň budete mít takhle druhé já vám ho ukážu. A přestože určitě na vás naše paní produkční kontakt má, tak nic neskazíte tím, když pošlete e-mail na stream.xtv.cz a připomenete se, že jste vítězem, vítězem dnešní ceny, dnešní krásné ceny od pana Dubna. No patří vám, Aldo už je to vaše. <laughs> tak, to je krásný konec dnešního streamu. Já moc děkuji nejenom Aldovi, kterého ještě jednou zdravím do Irska, ale děkuji také dalším štědrým donátorům, jako je třeba Pepa Mezulian, Luděk Rozehnál, Pavel Frančák, Milan Franc, Roman Petrla a další a další. A samozřejmě ještě jednou Luděk tady píše, že pěkně děkuje, tak Nevím, jestli to Luděk, jestli to luděk teďko nemyslí trochu ironicky. Je docela dobře možné, že ano. <laughs> A, takže vám všem, i těm, kteří jste, i těm, kteří jste v úvozovkách jenom sledovali dnešní stream, u svých obrazovek, počítačů, tabletů, telefonů a tak dál. Tak vám všem samozřejmě moc a moc děkuju za vaši pozornost. Pokud byste hledali inspiraci, co si ještě můžete pustit, tak bych určitě doporučila aktuální podtrženo sečteno s panem Petrovem. Je také venku za stranu a za lidi, které jsme pro vás s Xaverem natáčeli v pátek. Za 6 minut ve 22.30 startuje další díl k Severova deníčku. Určitě už na to netrpělivě všichni čekáte. A taktéž věřím, že netrpělivě čekáte na to, až se mrknete na nový web zobrazeno.com a přečtete si tam nějaký první komentář. Ještě jednou díky moc za vaši podporu, díky moc za to, že jste se dívali. Bylo vás tady dnes v přímém přenosu víc než 9 000, což je, což je velice milé. Takže díky moc a já se na vás opět budu těšit příští pondělí v 21 hodin. Do té doby se mějte krásně a opatrujte se.